Já vám chci říct něco o Ig Nobelových cenách, o kterých možná někdo z vás něco slyšel, někdo ne. Je to věc, funguje ten pager? Měl by. Super. Je to věc, která vznikla původně tak trošku jako parodie a jejím hlavním smyslem bylo se pobavit a pobavit vědeckou komunitu. Založil ji Mark Abrahams v roce 1991. Mark Abrahams pracoval v satirickém časopise, který se jmenoval Journal of Irreproducible Science, to znamená magazín pro nereprodukovatelnou vědu, odkud byl následně vyhozen a založil si svůj vlastní časopis, který se jmenuje Annals of Improbable Research. A s týmem lidí okolo toho časopisu udělal tuhle tu věc. Původní motto té akce bylo, že se tam budou rozdávat ocenění za výsledky, které se nemůžou anebo by se neměly opakovat. A potom někdy v polovičce 90. let to motto změnili na to, že to je cena za výzkum, kterýmu se nejdřív zasmějete, ale pak byste se nad tím měli zamyslet. Každý rok se uděluje 10 cen. V září probíhá předání, slavnostní předání na Harvardově univerzitě. Ke každému tomu předání je složená mini opera. Jsou tam pozvaní skuteční laureáti Nobelových cen, který ty Ig Nobelovy ceny předávají. Každý z kandidátů má 24 sekund a posléze 7 slov na to, aby představil sám sebe. Pak má 60-sekundovou neformální přednášku, kterou ukončuje každý rok 8letá holčička, která je převlečená do baletního kostýmku. A přesně po těch 60 sekundách, to je tady inspirace pro příští J Open Space, řekne, please stop, I'm bored. A opakuje to tak dlouho, dokud ten člověk nepřestane mluvit. Tu Ig Nobelovu cenu dostali některý docela slavní lidi. Tady jsou některé jména, které byste mohli znát. V roce 2000 za psychologii dostali Dunning s Krugerem. To jsou ti Dunning a Kruger, kteří objevili ten Dunning-Krugerův efekt. Nobelovu cenu za mír dostal za vynález vodíkové bomby Edward Teller v roce 1991. V 90. letech ta cena byla taková jako hodně sarkastická a ironická. Dostal ji třeba texaský guvernér za prosazení zákona, který natolik zkomplikoval nákup laboratorního skla, že několik biologických a medicínských laboratoří se z Texasu odstěhovalo do okolních států. Tady je můj nejoblíbenější tucet cen. Já to nebudu vyjmenovávat všechno, protože na to nemáme čas, ale hned ten první bod, to patří k mým nejoblíbenějším cenám. Tu dostali autoři nějakého medicínského paperu, který měl 10 stránek a těch spoluautorů bylo 979. Takže dostali cenu za to, že počet autorů 100-násobně nebo 10-násobně překročil počet stránek. 100-násobně vlastně. A nicméně tomu se přesně zasmějete, ale byla to první věc, která jako podnítila nějakou seriózní diskuzi o tom, jakým způsobem oceňovat autory prací, který jako mají obrovské množství spoluautorů, kdy v současné třeba a částicové fyzice je to běžný, nebo asi jste zaznamenali v roce 2015, dostal Kip Thorne a jeho tým Nobelovu cenu za detekci gravitačních vln prokazatelnou a ten tým čítá asi 1500 lidí. Jako ten paper, za který dostali tu Nobelovu cenu, má skutečně 1480 jako spoluautorů. Jo. Protože to jsou prostě lidi, kteří na tom jako 20-30 let pracujou a jako už se ve vědě vede seriózní diskuze o tom, jakým způsobem jako k tomuhle tomu přistupovat, že prostě současná věda je týmová záležitost a ty týmy jsou jako opravdu velký. Tady doporučuji vaší pozornosti Ig Nobelovu cenu za matematiku z roku 2006. Pokud jste amatérský fotografové, tak oni experimentálním způsobem stanovili nějakou ideální křivku, kolik fotek musíte pořídit, abyste, když máte nějak velkou skupinu, aby tam s největší pravděpodobností nikdo nemrknul. Pro skupiny menší než 20 to jsou, tuším, 3 fotky, jestli si to dobře pamatuju. Ona ta křivka jako je taková složitá a když máte skupinu méně než 20 lidí, tak byste měli je vyfotit aspoň 3x, abyste měli jistotu, že, nebo nějakou poměrně vysokou pravděpodobnost, že nikdo nemrkne. V roce 2011 dostal Ig Nobelovu cenu John Perry za svoji publikaci o prokrastinaci. John Perry sám potom dostal některé jako významné psychologické ocenění a spousta jeho epigonů se touhle s tou problematikou výborně živí do dneška.
Druhá z mých nejoblíbenějších cen je z roku 2014 za ekonomii, kterou dostal italský národní statistický úřad za to, že zahrnul příjmy z pašování drog, prostituce a organizovaného zločinu do hrubého domácího produktu. Tak poslední, co vypíchnu, je Ig Nobelova cena za medicínu z roku 2016, kterou dostal tým, tuším, Švýcarů, asi jsou to Švýcaři, za objev, že když vás svědí něco na pravý straně těla a stoupnete si před zrcadlo a poškrábete se na opačný straně těla, tak vás to na té druhé přestane svědit. To si můžete na sobě někdy vyzkoušet, jo, až vás někde něco bude svědit. A třeba z toho porodnictví, to tam tady probíhá kongres, tak za loňský rok to taky jako doporučuju, že pokud chcete vychovat hudebního génia, tak pořiďte matce dítěte speciální vaginální reproduktor. Přikládání repráčků na břicho nefunguje. Ig Nobelovu cenu dostali i Češi. V roce 2014 dva český týmy dostali ocenění. Profesor Jaroslav Flegr z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy dostal za dlouholetý výzkum toxoplasmózy za prokázání toho, že chovatelství koček skutečně jako ohrožuje psychické zdraví těch majitelů. Ale ne tím způsobem, jak se dlouho myslelo, že se přenáší toxoplasmóza z koček na lidi. To se ukázalo, že není pravda. Pokud někdo z vás má toxoplasmózu, já asi jo, ale nevím to, tak jste ji s největší pravděpodobností dostali ze špatně umytý mrkve. Ale ukázalo se, že ta korelace je proto, že když vás škrábne kočka, tak se dost možná, jako velice se zvyšuje riziko, že se nakazíte nějakou bakterií, která se jmenuje Bartonella něco, která způsobuje deprese a psychické onemocnění. V tom samém roce docent Vlastimil Hart, který je z České zemědělské univerzity z nějaký fakulty lesnický, to si nepamatuju přesně, tak dostal Ig Nobelovu cenu za výzkum, že když si psi ulevujou, tak se ve velké většině orientujou severojižním směrem podle zemského magnetického pole. Takže je to... Je to jako zajímavý, je to jeden ze způsobů, jak jsme se ve skautu vždycky učili, jakým způsobem určíte sever, když vás vysadí v cizím městě, tak tohle se dá použít. Tak pojďme v rychlosti na rok 2018. Za medicínu dostali ocenění dva Američani za experimentální prokázání toho, že když máte ledvinový kameny, tak pomůže, když budete jezdit na horský dráze, a taky pomáhá bungee jumping. Za antropologii dostali tu cenu, to jsou tuším Brazilci, to krásně navazuje na to video, který nám tady ukazoval Šraky, že šimpanzi v zoo imitují chování návštěvníků úplně stejně často, jako návštěvníci v zoo imitují chování šimpanzů. To super. Jako ve spoustě věcí se ukazuje, že ty zvířata jsou nám daleko podobnější, než jsme si kdy dřív mysleli, a naše představy o tom, že jsme nějak jako výjimeční, tak poměrně rychle berou za svý. Za biologii dostali cenu Francouzi, nepřekvapivě, za objev, že samička octomilky jsou takový ty protivní mouchy, které máte doma, když necháte někde ležet nějaký ovoce, nebo nedopitý pivo, nebo víno. Tak samička octomilky, ona vydává takový intenzivní, poměrně nepříjemný pach, to je kombinace nějakých feromonů, tak jedna samička octomilky dokáže zrujnovat kompletně decovou skleničku bílého vína, a oni prokázali, že jako vycvičený someliér, který má ty vína načichaný, tak dokáže ucejtit jedinou mušku. Jako oni tam potopějí tu mouchu, ona tam pustí ten smrad, pak tu mouchu vytáhnou z toho vína a pak to dají očuchat těm someliérům, a ty someliéři jako umějí poznat, že tam byla jedna jediná moucha. Takže teoreticky se to můžete naučit taky. Samečci jsou neškodní. Samečci, když se utopí sameček, tak ten nevydává žádný. No, podle toho smradu. Ale jak, nepamatuju si to. Za chemii dostali ocenění Italové, tentokrát poslední Cezar. Za
fyzické ověření nebo chemické ověření toho, že lidské sliny jsou jako velice dobrý čistící prostředek. Já jsem třeba s obrovským překvapením zjistil, že zcela vážně restaurátoři starých předmětů používají sliny k čištění, protože to je prostě nějaký jako strašně vhodný roztok, který v sobě kombinuje nějaký abrazivní prvky a tekutiny, takže ty chemici se teď baví tím, že se snaží přijít na to, co v těch lidských slinách je jako to účinný, co funguje, aby se mohlo vyrábět nějaký syntetický čistidlo, který bude mít stejné vlastnosti. Za medicínský vzdělávání dostal cenu Japonec, který sám na sobě prováděl kolonoskopii opakovaně. Kdo z vás tady je jako v okolo 40 z těch programátorů? No, to už je docela dost, tak mám pro vás jako dobrou zprávu v tom, že od tohohle věku máte nárok na vyšetření kolonoskopický každých 5 let a hradí to pojišťovna. Tak třeba výzkum toho Japonce se bude hodit v tom, která poloha je jako méně problematická při tom vyšetření. Za literaturu dostali cenu, to si nepamatuju, to je nějaký úplně mezinárodní tým, jedna z těch holek je Rumunka, za to, že lidi nečtou manuály, jakože opravdu nečtou a že třeba by někdo mohl se nad tím seriózně začít zabývat, jako jak psát manuály, který by lidi četli, což stejně většina z nás jako neudělá. Že? Za výživu dostal cenu Brit James Cole, to není ten český rapper, ale nějaký britský výzkumník, který v afrických a indonéských zemích zkoumal výživovou hodnotu lidského masa. A ukázalo se, že kanibalismus jako není dobrá strategie, protože lidský maso je ve srovnání s ostatníma druhama masa jako velice málo výživný. Takže to jenom jako potvrzuje sociologické teorie, že všude, kde se kanibalismus vyvinul, tak se vyvinul z nějakých sociálních důvodů. Že zatím rozhodně není to, že by lidi neměli co jíst. Nobelovu cenu za mír dostal tým španělských a kolumbijských výzkumníků za exaktní proměření korelace mezi sprostotou nadávek za volantem a mírou nehodovosti. Ukázalo se, že tam je jako ta korelace je velice silná, že prostě tím, jak se člověk dostane do takový té negativní zpětnovazební smyčky, kdy nadává a rozčiluje se víc a víc a víc a stává se vnitřně agresivnější, takže to skutečně jako zvyšuje tu nehodovost. Takže když uvidíte někoho za volantem jako hodně sprostě nadávat, tak se v něj držte dál, protože ten člověk velice pravděpodobně nabourá. Za reproduktivní medicínu dostali cenu Američani za výzkum impotence. Impotence jako je jednak nepříjemná věc psychologicky, ale ona může ukazovat na nějaké fyziologické problémy, jako jsou nějaké kardiovaskulární choroby, cukrovka a prostě různé další věci. A doktoři moc, když přijdete k doktorovi s tím, že máte problémy, tak on vám jako nebude umět říct, jestli to je psychický nebo fyzický. Tak jeden z dobrých testů, který vymysleli tyhle lidi, je, že si oblepíte penis, jako oni použili nějaký vánoční známky, které se používají v Americe na dopisy, ale můžete použít takovou tu papírovou lepicí pásku, co se používá při malování třeba. Tak si večer oblepíte penis, uděláte si takový jako kroužek z té papírové lepenky a když ráno bude... No, ano, to je přesně... Názorně, to je přesně ono, tak prostě... Použil bych tu uší, tohle mně přijde, že je jako zbytečně široký, že to bude škratit. Tak když tak potom tady někde. Workshop. No a když bude ráno ten kroužek jako přetržený, tak je to dobrý, tak k tomu doktorovi chodit nemusíte. A když nebude přetržený, tak to znamená, že ani ta noční erekce způsobená tlakem močového měchýře jako nefunguje. A tak to znamená, že tam jako je asi nějaký opravdu fyzický problém a za tím doktorem byste měli zajít. Za ekonomii, to je poslední, pardon, že přetahuju, za ekonomii dostali cenu, to jsou lidi tuším z Hongkongu nebo z Šanghaje, za výzkum, jestli píchání do vůdu panenky vám uleví, když váš šéf je absolutní kretén. Tak to zase nějak navazuje na tu širokýho přednášku.
o štěstí v práci, tak se ukazuje, že jo, že to jako tu míru stresu trošku snižuje. Takže když jako máte za šéfa opravdu naprostýho debila, který vás mobuje a bosuje, tak prostě si udělejte panenku a bodejte! Tak jo, to je všechno. Tenhle slide jsem tam dal, protože jsem věděl, že nebudu mít čas o tom mluvit, takže děkuju za pozornost.